Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video je to s mým křečkem, který si teď zrovna, je to křeček Ďurka, který si zrovna najet. A teď tady vyprázdňuje z těch svých tvářiček. Jídlo, já to ukážu. Takhle vidíte, tohle si dalo všechno z tvář. Ona si to už asi u to. No tak tady vlastně tohle to byla v tvářičkách. Tohle je ten křeček můj, pojďem. No, jestli si myslíte, že je takhle hodná pořád, tak se asi ohromný, že taký auto tam projelo. No tak je to prostě křeček ďukarský, pojď sem Scarlett, pojď. Tak. Takhle já vám ještě ukážu, je to takový seznamovací video s křečkem a se mnou. Tak kdo mě už zná, tak asi ví, že mám křečka, možná, že ho ještě neviděli, protože já to ukazuju lidem, málo křečku. Hodně málo lidem toho křečka, protože teď jsem ve Sedlci, viděla ho už podle mě Aneška, Verča, Zuzka. No a teď ho vidíte tak jak všichni. I ty, kdo mě prostě neznají. Já vám ukážu, jako ne fotku, ale mám takový fotník. Fotku. Takhle fotka. No pak až někdy možná teď ji fotila, už nevím. Takže jak prostě takhle fotku. Tady má pápa, kde jsem tam dělala. Je takhle pouště na okno, protože ona mi jak zdrhla. Všichni počkej, ale je takový moc malý zdrháč. Já jsem ještě jedno křečka, byl černobílý, taky ďukarský. A tady pojď nožička. No tak spadí, no. Takhle veček. On byl strašně hodně učký, moc se utíkal, jako, ale tak udělal pár kroků, ale pak prostě, pojď. Protože nechceš. Jak se koukám přes tu kameru, jak ji nevidím moc. Třeba to ode mě nechce, ona se spíš bojí. Se jí kope, jako když už byla taková jako dospělá. Je to holka, je to ta Scarlett, to jste možná to jméno slyšeli, já nevím úplně. Já vám ji ukážu, takže tohle je Scarlett. Je to křeček ďukarský. A prostě to strašně ráda, miluje se Scarlett, to už jsem vám říkala asi po 105, ale tak prostě tak. No, tak tohle je ta voda. Je strašně moc taková, jako ne moc hodná, ale je hodná, není strašně moc hodná, to byl tam ten křeček, to byl čiperka. Jsem zjistila, že to je kluk, tam to byl, předtím jsem myslela, že to je holka, tak pojď, to byl teda kluk. Já nevím, kdo by to ještě tak nějak mohl vědět, jak vypadá ten křeček, ale tak teď nebudu řečit, tak prostě takhle ten křeček. A mluvím, tak já se asi s váma loučím. Ze Scarlett, pojď. Mínko. Chodím. Scarlett si, jak já tě ještě chytnu. Tak ne, pojď. Zlabidlo. Takhle vážně nikdy nedržím, jo? Ono se dalo říct, že mi teď počurala. Jo, dobře. To nevadí Scarlett. No tak takhle vypadá Scarlett, tak my se Scarlett loučíme a ahoj! A já si jdu mít ruku, běž? Pa.